Zdravím všechny hráče a hráčky, já vás vítám u dalšího GTAčka v naší klasické sestavě. Čus hoši. Čus. Čus. A dneska hrajeme zase novou minihru a ta se jmenuje Dodgeball. A podle mě je to o tom, že tady po sobě máme házet ty molotovy nebo něco takového. A bude to dost stížen, protože vidíte, vidíte, co tady všechno padá, takže... Já jsem na nějakém kontejneru. Já mu to spadlo na hlavu, men ty tamhle, koukej na to. Počkej, co ale... jako dělat? Na tebe to spadlo, kámo. No a co to jako znamená? No, že jsi v loji, podle mě, nebo já nevím, musíme tě zapálit. Hej, zapál vedlího. Hej, jak se ne, moment. Funguje? Jak to nemusíš ho zapálit, že jo? Musíš to tam dohodit, aby ho to zapálilo, nebo něco podle mě v tom směru. Hej, jak zdráne, neschovávej se, vedry. Pojď sem. Počkej, já po něm házím nějaký dýmovnice, kámo. Já taky, že jo? Já házím tírgas. Já to tam ani ne... Počkat, to otráví, já to risknu, to je dobrý. Kámo, já to risknu. Jo, ty tam jdeš, běž a vyhantit, kámo. Já jdu za ním, vedry. Běž a vyhantit, jo, tak. Počkej, já menta, zabij menta v tom kontejneru. Musíš ho vykouřit, tak ho vykuř. Nedělej to. Aha. Ne, já spadnu. Já tady nejsem. Počkej, on tam prostě zase. Tady. Ment tam blazuje ve vnitř. Já nevím, jak se se tam dostalo, ale hlavně. Jdem si pro něj. Tak krabice plná dýmu a tam je ment. Ne, počkej. Baxi. Nemůžete to nechat? Já se spadl dolů, musíš ho zabít. Mě nechá, hoši. No, děkuju. On zoužil z toho. Jo. Ty krásu, musíš dávat bacha, oni tady prostě ty věci na tebe i padají, že jo, takže prostě musíš dávat bacha. Hej, musíš to hlavně vždycky zariskovat u toho centra s tou flérou, aby se mohl mít. Tak tohle je dobrý, počkej, to dáme. Dobrá, kolo číslo 2, no a doufám, že teď na někoho žádný kontejnery padat nebudou, i když, jako to je hustý, že ještě po sobě to máme házat a ještě do toho tady po nás padá. Ty věci, tady letělo letadlo kolem mě, ježišmarja, bach si slaž se. Teď já se budu stažit, neboj. Tak počkej, beru si tady, já si tady beru svůj tear gas možná a jdeme vykouřit. LOL, se trefil, viděl jsi to, vedry? My jsme trefili se na... Hej, bacha, mende sem, ne, má fléru. Maxi, Maxi, med má flérku, pojď ho sejmout. Ty krásu, sejm jo. Jo, dobře, Maxi. Dobře. Kde je vedry, Vedry už jak je mrtvé, jo. Já jsem jde hypeaj, viděl jsi to. Maxi, tak tohle to bylo ve stylu teda jako. Petr, jak jsi zakra zemřel? Dobře, Maxi. Mě sklepla turbína. To je jako na týmy, nebo má být do Vedryho? Ne, to je na týmy, podle mě. Ok, půjdu do Vedryho. Nice. Je dobrý mít kamarády. Jo, pokračujeme. Škoda, že v té škole se nejsem. Počkej, já teď už bych chtěl taky něco jako udělat, protože to je hrozně, mě to přijde hrozně o náhodě, ale prostě házím ty flašky a čekám, než někdo spadne. Počkej, ale jak to vidíte? Ale jeden kontejner nepadá. Jo, vedry! Na stejný místě. Je, jako sorry, ale padnu prostě kontejner a skutečně dolů. Mě ty spadla hlavu buldozer. Počkej, menta, ale sejmen, pojď, Baxi, to dáme. Já házím. Pojď za Simo. Mě to úplně schází ty vrtule. Počkej, jo, teď ho to zapálí. No, tak to bylo v chlup. Ne, ani trošku. Pojď. Tak pojď, jak to chudák běhá, ne? Počkej, pojď. Já už nemám molotov žádný. Já se tam ani nedohodím, ale jo, zmáknem. Mente, já tě bych kouřím tady. Sorry. Ne, už nemám, počkej, já nemám to. Počkej, pak si sebírej si to pomal postupně. Ale to. Ty vole, ne. Ježišmarja. Maxi, oh, on se jde pro fléru, Ne, já jsem zakopnul. No to snad ne. Ta fléra se prostě nevyplatí. Hej, vyplatí, když ji máš, tak je fakt dobrá. To jo, ale ty se nedostaneš zpátky. Tom si zahrál, to je možná problém. Ale to je, kdybych hrál sám, když jsem s vedrym, to neplatí. Promiň, vedry, ale... A to chápu, pohodě. Tak, vedry. Dobrá, jsem zase s vedrym pro změnu, pecka, můžeme jít rád. Říkáš to vyloženě značením v hlase teda. Nebudu na sebe sázet. Ještě heavy armor housey. Já jsem se ho nevzal, ale pozor, tohle by měl být basket, jo. Podle mě tam budou takový koše, do kterých my bude muset házet granáty a vy budete v těch klecích a musíte nás střílet, nebo tak jsem to pochopil. Tože? No uvidíš, že to uvidíte. Kde vy jste? Ty vy jste v těch klecích, ne? Já jsem v nějakém koši, no, divný. No jasně, a my tam budeme skákat s tom a vy zase nás můžete sejmout prostě. Bude to zase těžký, ale...
Jako já tady beru své oblíbený červený auto a jedu po vás. Počkej, a v jakých vy jste těch koších, už to vidím. No tak to si děláš srandu. Tak to bude docela hardcore basket, ne? Tak to si děláš srandu, tak tohle bude úplně to prostě úplně jiné. No ale tady jsou těch... jezdí dole. Takhle, a jo tam? Wow. Jedna věc je, že pro vás to je hardcore, ale pro nás to ještě horší. No je to takový, je to vzájemný hardcore, no. Jako, trefil jsem se vůbec? Ne, vůbec ani trošku. Čeká, ani nevím, z který strany to tam máme hodit. Ale tak pro nás nemá cenu ani jako střílet. No, mě už někdo prostřel kolo, jako. Já no, ale to je tak všechno. Jo, ale Vedry, můžu. Vedry, vylez sem nahoru, za sebe. To no, si bude líp střílet. Trefí, ty vole. To je jedno, to zemřeš tak či tak. To si děláš srandu. Pravda, já, no. Jo, a cože? Jo, jo, já jsem trefil mentálně, nice. Jak nice, Vaxi, pojď, to je dobrý. Wow, to je dobrý. Já bys někde stojoši, ty vole. Počkej, Vedry, ty máš normální zbraň? No, tam já jsem měl jenom pistoli. Tak jsi pro ní měl dojít a vůbec, jo, tady house. Ne, ne, ne. Vedry, co děláš, teďka já jsem se netrefil. Vedry, tak se stalo. Vedry. Já měl granát pod nohama, jak Vedry. Tak se chtěl uhnout, ne, sakra. Díka, co jsem udělal? Jak vyskočil dolů. Jo, já jsem to nechápal, co ti povedlo. Musíš prostě vždycky skočit, až když si skoro u nich tam ten granát hotit, no. Tady je blbý, že prostě nemáš kam uhnout, jako, to je těžký, hlavně no. Ono, to je těžký, hlavně jako pro ty, co jsou ty basketbalový koše, protože ty auta nemáš šanci sundat, jako tou sniperkou. No, druhý musíš asi zastřelit řidiče, no, jako zase ti stačí jedna rána prostě no, do hlavy. No, jasně, ale ty se no, netrefíš, to ale jako, hlavně ty tam máš klec všude, přesně, ty tam máš klec všude kolem sebe. Takže tak teďka si to užijete i vy, nebojte. Jo, jo no, tak užijete vy. Hej, pak si musíme zabít oba prostě tou snipou. Jo, já dostanu headshot, jenom vyjedu a dostanu headshot. Jo, no, prosím. To hej, počkej, ta snipa je až tam nahoře, jak tam mám jako vylíst. Pedry, vem si kurumu, tu obrněnou, jo? Vem si, okay. Prosím tě. Není kuruma náhodou motorka? Ne. Počkej, a kde to je ta snipa? Počkej, jak jste tam vylezli nahoru? No, to ti nebudem říkat. Ne, dobrý, jo, pak si to stačí, když vylezeš jenom jasně, chápu, pohoda, easy job. A jo. Tak počkej, já nevím, tak... já nevím, kterých jste, ty vole. Počkej, hele, Vedry už letí. Tak ale teď se tě mále simu, kámo. Vedry, no? Ale ty na ně nemáš naskakovat. Oh, ne, počkej, ty ve co? První granát, co si děláš, srandu? A tak já tě mále simu. Já jsem se mal venta, kámo. No, dobře, dobře, Maxi. Dobře. Zabij ještě Vedryho. Zabij ještě Vedryho a budu tě oslavovat Bůh, ty vole, budu tě oslavovat Bůh. Vedry, já tě budu oslavovat Bůh, když to dokážeš. Ne, zabij ho, Maxi, prosím, Maxi, držím ti palce. Vedry, udělej to pro mě. Lidi, držte palce Maxovi, prosím. Maxi, zabij ho, prosím tě. Vedry, počkej, pojď. Jak si kameru, ne, jo, počkej, zabij ho. Gumu, kurva, tak jo, zabij, zabij ho. Neotáčíš se k němu čelem, ať ti nedá hedu. Hej, nemůžeš si měnit auto, Vedry, kam jedeš? Ne, no, ano, okay. Můžeš! Já si měníš auto, ty vole, Maxi, tak já se taky dobím třeba naboje, že ho, do snipy. Maxi, prosím, zabij ho, pojď, soustřice. Vedry, Vedry. Soustřice, Maxi. O, já jsem asi mrtvej. Rip. Jsi? Ne. Ne, dobrý, dobrý je to, dobrý kámo, dobrý. Co? Dobrý, on vypadl ten granát, je to dobrý. Teď se to odrazilo, okay. Pojď, zabij ho, dělej, Maxi. Já se snažím. Maxi. Vedry, pojď. Ne, to byla chyba. Pojď, dělej. To se ti řekne. Pedry, pojď. Oh. Nic ani nevystřelil. Maxi. Bum. Musíš střílet, to je základ. Já se snažím střílet, sakra, nech je. Už mám málo životu, podívej na něj. Dělej. Tohle to auto, kurva, je úplně na hovno bez těch gum. Tak bych se vidět. Sejmi ho. Jo! Tože, co se to stalo? Maxi, ty jsi bůh! Ty jsi bůh! To je aim hack. Já nebudu hrát s lidma, co prostě mají aim hack. Já bych tam rád vrátil tu část, jak Vindry říká, že to nejde. Prosím, užijme si to ale všichni. Ale to nejde. To neříkal já. Jo! Yes! Maxi, tak to ne, to si děláš srandu. To bylo krásný. Ještě jednou! Jdem na to, dal jsem to asi na 20 vítězných hoši, můžete trénovat. Tak jo, jste připraveni? Yes. Teď se nesmíme nechat strefit, Maxi, teď je to teď otázka teď život a smrti. Profesionální hru. Teď se nové nesmíme potupit a musíme úplně vykropit. Jak se dostaneš pro tu snipu, Vedry? Máš vlezeš tady nahoru, Maší.
Vyskoč, musíš nahoru a potom tak máš ještě mezerní, jako vyskočit, když je nahoru. Moje kariéra basketbalového míče právě začíná. Basketbalového míče. Ty si prostě, já nevím, ty si prostě, hele, ty ale počkej, už tady po mně jdou. Tože, ty jsi sundal. Au, nepřijďte po mně. Počkej, Maxi, teď se nesmíme, ale to je, jak já držím tu ruku z toho auta, nevím, jí ustřelil prostě nebo něco. Počkej, Maxi, no. Takže už se nesmí se měnit auta, jo, hoši? Nesmí, jo. OK. To by možná mohlo být. To bylo asi. To by možná mohlo být za tři body. Uh-oh, ne, tak nebylo, škoda. Oh, počkej, já se budu soustředit. Pojď, já sejmu, jak vidíte, jsem prostě jak taky bezmocný morčátka, ne, v kleci prostě. Ty jsi bezmocný morčátko. Morčátko, ne, ty jsi prostě kolo. Yes. Morčátko se snajperkou. Mě taky prostě kolo. To je prostě, počkej, to ale zmáknem, já si věřím na to. Ale je to teda, ty kráso, já bych si vyměnil auto, jako to nejde. Sorry, to trfuju, já nevím, jestli to trfuju pod ním nebo nad ním, ale asi pod jo, ním. Jo, myslím si, vente, že to bylo za jeden bod. Oh, oh no! Počkej, a ty teda nemůžeš na jeden granát, jich musíš trefit víc? Ne, podle mě ne, na jeden, ale musíš ho, jako on tam musí zapadnout, že jo? No, Pedrik. Ty vole, jak to mám udělat teďka? Ne, teď se podle mě odrazil a jo, teď jsem tě netrefil, počkej, já tady zaparkuju. Ty vole, a když jste vzadu, prostě já vás nevidím, nemůžu ani nijak. Já vím, my nemůžeme střílet však. Pedre, já ti věřím, ty to dokážeš. Děkuju, to je já věřím, že to dokážeš. Ty prostě kola jsou hrozný, ale já to, jo, no. Já to zvládnu. Jo, ty jsi trefil, kámo! Ty vole, já tě trefil už dvakrát. Ale já úplně mini život a teď jsem tě podle mě ale sejmul. Zbohem, Vedry. Oh. Ale já mám úplně částečku života, jak úplně mini. Hej, nevybuchlo mi teď auto? Ne, to bude. Tahle hra nám prostě nejde, Vedry. Která se jim dělat. Která jde, ty vole? Ale tohle bylo mega dobrý náhodou, wow. Hoši, teď musíte vyhrát, jinak my jsme s Baxem vyhráli. Jak takže... chvíli to. OK, ale v tom případě Bax smí používat jenom pěsti. Wow. Jo, to zní ale Bax, ne Baxi, ty nám to pojď potahat, ty jsi prostě já, to je hrozně, ten díka, mistr České republiky. Tak jo, pojď Baxi, to nezvládneš, normálně se s tou přestáváme úplně bavit. Wow. Baxi, to pojď, pojď, já se tady zamířím na mentíčka. Ty kráso, na Vedříčka, Vedry letí, tak to jsem vůbec nestih. Kámo, wow, kam jste tak... letěl? Hej, počkej, Vedry, je tady dole. Oni mě trefili! Yes, já jsem ho trefil! Mám asist! Maxi, ne! Maxi, ne! Hej, já jsem trefil taky Maxi, lol. Vy jste mě oba dva trefili! House, je to na tobě, nechci ti dávat žádný nátlak. Netrefil jsem tě, mě ten náhodou. Jo, trefil. Yes, ne, ježišmarja, ale trefil jsem ho. Ne, ježiš, co to je? Tak ty, začínáte se zlepšovat, tak ještě musíte třikrát vyhrát za sebou, abyste vyhráli, no. Hodně štěstí, hoši. Prohráme další kolo. Na 100% prohrám, já střílet prostě neumím. Ale já náhodou teď jsem docela myslel si, že měl pár jako dobrých chvíl. Jako, mě, kolik ty jsi měl života, to by muselo zbýt málo, ne? Ne, mě zbyla půlka. Ty krása, ale jako, ono já nevím, ono musíš jako, podle mě čím dál si, tím méně se jakoby hejbeš, že jo, tím jakoby, to je lepší prostě. Jako asi jo, no těžko, nevím jak to funguje. Musíme prostě odhadnout taktiku, no, jako musíme se tak nastudovat. Musíme skočit na jejich auto, spadnem s nima a tím pádem budem dole a budem žít a budem. Ty musíš odpalovat ty granáty, takže vidíš, že ten granát letí k tobě, tak do něj střelíš, že mu vybuchne asi v cajku. Jo, to nebo vezmeš super. A hodíš zpátky prostě. Jo, no. To šlo, ty jo, já stejně vezmu svoji housemusáckou káru a jdu na vás, uši. OK. Plný jdem plyn prostě a jedem na to, Baxi, pojď Baxi. Už do. Cože? Vedry! To si děláš srandu! Trefa? Oh, fucking shit! Vedry, oh. Jsi udělal. Trefa! Yes, jedna. Jsem věděl. Vedry, tak to mi vysvětli, to si ne. Já nevím, lakáš. Já jsem vyjel, abych se měl z hlavy prostě kašičku, ty vole. Vente, já si chci ještě zahrát, prosím. Oh ne, pak si pomstím. Nedal jsem myslím. Nedal jsem ti teď jakože hit? Ty vole, jak Vedry tady fňuká celou dobu, ty vole, a... Ale proč, já nefňukám, já jenom říkám, že nevyhrajem. No a ty mě tady uzemní prostě do hlavy. Ach jo, to si děláš srandu, Baxi, pojď mu, no to tam, já myslím, rip. Že to bylo za tři body. Já mám pocit, že tohle bylo tak to bylo hezký. Yeah, vítězové. Já bych chtěl Baxi, zmínit možná to gesto. teď jsi to solidně potáhal. Možná trochu ofenzivní. Ale oprávněně ofenzivní. Takhle prostě aspoň ty lidi vidí, jaký seš prostě, když prostě... Wow. Jaký GTA charakter, takovej pán prostě. Je to tak.
Tak jo, máme tady odvetu v basketu, protože musím říct, že mě to docela bavilo a začínáme se zlepšovat. Jako Vedry, ta jeho rána v té poslední hře, ta byla jako... Jo, jo, všechno skill, neboj. Jo, já tomu... Takže počkej, teď to očekávám znova, jo. Teď okay. Tady vyjíždím, pak si ty se tam neflákej a já pojď už na jdu, to. Já už jdu, já jsem si ještě tady pikoval granáty, vezmu si svoje auto, no, se kterým se to hodně skraří. Úplně mimo, já jsem dostal do kola. Hraješ? Já? Hraju. No, ne Bax? No já hraju celou dobu, když tady s váma mluvím. Vy ignorujete! Tak ty jsi nehrál doteď. Oh, má hit, čekala ten správnej moment. Já radši jako první budu fokusovat Vedryho, abych ho radši jako vypnul. Ty krávo, tak ty se mi to odrazilo od hlavy. Já si myslím, že má ale pak z hit, aha, ne? Aha, tak neodrazilo. Oj. Takže Vedry je vypnutej, to se mi líbí. No, vypnutej. Pojďme nice. Do metíčka. Tele, hele, tak pojď do něj, pojď do něj. O, oh, mimo. A ještě mě prdlo ment kubu. Ment čus. Fakt? Ne. Tak, jo. Ne. Ment čus. Dobře, děkuju. Fakt to nerad přiznávám, ale ty možná fakt budeš lepší v té hře. Děkuju. Já to nerad přiznávám, ale nic takového bych nepřiznal. Nice. Aspoň tady vidíte, prostě, jaký ment je. Prostě neumí prohrávat, neumí přiznat porážku, neumí si prostě přiznat, jo, prostě stojím za prd. Promiň, Housy, sorry. To se neomluvej mě, to se omluvej sám sobě prostě, nebo tvý mámě, jestli kdyby tě věděla máma, prostě to z tebe vyrostlo, prostě mente. Cože? Ty jsi tak kurva ofensivní. Wow. Ale my se máme rádi, no. Jo, my jako my jenom tak laškujeme. To se škádlí a to se ráno mývá, jak se říká, to se škádlí a to se ráno mývá, takže. Ráno mývá, nevím, no. Já jako tě škádlím většinou a moc rád tě nemám, tak jako, sorry. Já tě jaký nesnáším ty věci úplně. Odpad, prostě nejhorší na světě a tak, chápeš? Za to tě teď zabiju na první ránu, tak možná na druhou. Ha. Tyve, to já jsem se cítil. Co? Ne, Boxy! Boxy, ne! Jak ještě vítězoslavně. Tak teď mám z toho už takový blbej pocit, jako trošku. Jdem do něj. Já z toho mám Nice! Zabije ho to. Ale sakra, yes. Ale zabil jsem tě. Yes. Krásně, to prostě ta hetka v tom vzduchu, to je... Já jsem se tě ani neuhejbal už jenom kvůli tomu, že jsem věděl, že prostě zemřeš. Máš pravdu, já s tebou souhlasím, Ment má vždycky pravdu. Děkuju. A je prostě úplně nejlepší. Jsem rád, že jsi to uznal. Jo, jsem rád. Pak. Jo. Je tak uchylný tohle. A to nevidíš ty gesta, co jsem dělal na kameru. No shit. Abys pochopil, že ne všechno je tak, jak se zdá. Baxi, teď je musíme totálně vypnout. Dva granáty, dvě teď smrti. Pedry, jsi připravenej? Ne, kámo. Pedry už je úplně smutný, takový frustrovaný. Ne? Ty jsi zavěl teďka, Pedry, ty jsi dal na poprvé. Ale je to fakt, tohle je fakt mega ambalance, jako. Náhodou, mě tohle baví. Op, RIP, já jsem si urval dveře, já jsem si ty na mě úplně skvěle uvidíte, když budu z boku. To ne. Trefa? Asi ne, že? Zatím ne. Uf. Teď jsem se skoro zastavil, to bylo špatné. Teďka já si zabít Vedryho, abych snížil jeho frustraci. To bylo těsný, kurva. Snížil. Zvýšil teda, ale... Jau! Kdo mě trefil? Já, ty... ale ne, dobře. Tebe, ty tady se mě vycáchle jenom krev. Bach si, prosím. Nope. To se zase netrefil. Tak to ne, tohle je špatný, počkat, já jsem nesejbol ani jedno handy. Já jsem dostal assist, To je umbalanc. Pojď, jak se bude otáčet. Bach si pojď, zabije, prostě totálně povypínej. Dal jsem ti hit? Ne. Já myslím, že jo, ale mohlo by ho to vypnout. Prta! Maxi! Já jsem ho netrpěl ani jednou, to není fér! Maxi! Pojďte, jak se otočí, jak ho sundáme. Já už nemám snajperku, že jo? Už nemám náboje. Ne, to neříkej. Když spavíme se tam nahoře, nebo ne? Jo, máš ji tam. To já ho netrpím ani jednou. Ježiši Mare, pak si musíš. Já nevím, tohle je špatný. Hauzi, mám pro tebe špatný zprávy. Já jsem si vsadil tisícovku, Maxi. Víš, co to znamená, Maxi? Já jsem si taky vsadil tisícovku. Ne. Ježiši, ty nemůžeš ani skočit! Jak to, že jsem ho netrepil? Když jsem si tak blízko vždycky!
Ježišmarja. Petr, pojď, tohle co zvládnem, já nám to věřím. To musíš zmáknout. Ne, my to zmáknem, fakt si já ti věřím, máš moji důvěru. Seš nejlepší. Díky, já vím. Tak si nejsi. Ty vole, ale tak... Ne, bude to ještě dneska, Baxi. Já se snažím odtrepit! Ty vole, musíš to házet dřív! Ty mě nepomáháš! Vůbec mi nepomáháš teďka! Pojď trochu podpořit! Tak dělej, pojď! Maxi! To dáš, to zmákneš! Trefa! Mám ho! Fakt? Bože, co? Je tedy pia. Yes! Dobře, Maxi! Zvedni ten tvůj zadek, otoč to a pojď ještě jednou! Pojď ještě jednou! Představ si, jak se tam teď ment cítí prostě jak myš prostě v těch svý volátce. Má panickou růzu z toho, že jo. Rozdrtí granátek. Ani ne. Sakra, tak ještě takhle, ne. Pak si ještě, chtělo by to letět trošku líp jako normálněji. A možná bys těl šanci. O ne, sakra, mě trefuje. No špatný, hlavně ne moji ruku, kámo. Tu potřebuji ještě. Sorry. Okej, tak jo. Dělej prosím tě už, ale. Já se snažím. Prosím, ukaž jednou, že nejseš u... Ty vole, teď jsem ti musel dát, to by mohlo být! To by mohlo být! Ne, není jo. Oh, yes! Krása! Ty jsem viděl, jak to padá dolů! Krása! Baxi, teď ti musíme opět ukázat, jo. Že jsme jo. Dobrý na obou stranách. Pojďme no, vypnout to oba. Myslím, že se nestane. Tak pojď, nevím kdo tady minulé, počkej, já bych si rád vzpomněl na to, co se stalo mentičku minulé. Který jsi napravo nebo nalevo? Co to kurva bylo? Hej, on je ten napravo, já jsem ten nalevo. Hej, mě tady vybouchly všechny auta. Ale z jaký strany napravo? What the f? To jsem já sorry, ten. Sorry, Baxi, sorry. Hej, Petri, co tam děláš? Jo, hej, Petri, už jede. Vybouchly všechny auta z nějakého důvodu. Oh, Petri, s bohem. Petri, čus. Ještě ment, čus. Baxi, pojď na ment, čus. Já se snažím. To bylo vochlu. Já mám strach, Baxi, já ho netrefím, já jsem strašně špatný v týhle hře. Ne. Baxi, ale prosím, zabij ho, já jsem, počkej si, až bude před tebou a dej mu tu headku, já jsem zabil Vedryho krásně. Prosím, udělej to pro mě, Baxi. Prosím, já chci druhou šanci, já si chci zahrát Mente. Mente, prosím, teda Baxi. Já chci druhou šanci, tady je. Mente, no, Mente. To bylo. Ne, je to tam, Mente, Baxi, ne, jako, Baxi, sorry. Ne. Tohle akorát ukazuje, jak to je strašně unbalanced. Není, já jsem zabil toho Vedryho, já ještě jednu ránu bych měl a byl smrtej. To bylo prostě. Štěstí jenom. Je to 2-2 hoši, tak tohle je nejdelší hra na světě, tyjo, to si děláte srandu. No nebude, vy ten čtvrtý bod dostanete dřív a tím vyhrajete. Ne, já si myslím, že máte šanci. Travy ne, ale my jo. Pak si chápe, že my jim teď musíme dokázat, že to není unbalanced a že musíme vyhrát dvakrát za sebou. Počkat. No jasně, v autech vždycky vyhraješ, že jo. No a pak musíme vyhrát ještě v těch snajperkách, že jo, no, to je pravda. Právě, dokážete to, že vyhrajete ve snajperkách. Tak pojď, pak si dvakrát za sebou teď musíme vyhrát, pojď. Dělej, teď tohle zmáknem, tady prostě odpálíme na dva granátky, Bucks choose a pak dvě snajperky a Vedry choose a je to. Takže očkej, já jsem připravený. Tak teď mě popstřeli kolo, no tak to ne, tak to ne. Ergot. Oh, nice, rip, já. Fight? Jo. Jak to říkám, úplně frustrovaně, ne? Já nechci jsem tu hned, jo, to je počkej, strašný. Ty se zabil sám? Promiň, Petri, já jsem chtěl jít momentu, ale pak se nedělal s tebe prdel teďka. Jo, jo myslím, že to je Bucks choose. Já jsem tam taky možná dal Bucks choose. Ty ne, tak mě to vypadlo. Jo! Jo, Baxi, nice! Baxi, dobře, yes! A teď pojď, teď tě musíme zabít. Je to trošku jenom. Je to hodně. Když je teď zastřelíme, tak jsme dokázali, že to není. Baxi. Na stop, soustřed se, nadechni se, Baxi. Jdeme dobrý, to sundat. Dobrý, už nemá tu cenu, jdeme sundat. Já nemá, jdu ještě chvilku meditovat, než to začne. To mě připomíná, jak ty tutoriály Klub anonymních alkoholiků, nebo něco takový, pamatuješ, že jsme se na to dívali. Ne. To znělo divně, Baxi, to znělo divně. Já bych takovýhle věci nevytahoval do videa, Baxi. Ne, tohle vystřihni, kámo. To tam nechám a ještě to vrátím a zopakuju. Dám to dát do slow motion tam. To vyjde 10-hodinový speciál anonymní alkoholik Bax, prostě. Jo. Tak a Baxi, prosím. Ale jsem ježíš, tak sorry, že jsem něco řekl. Bože, kde jsem vůbec? Oh. Zabil jsem ho? Jo. Nice. Oh. Ještě menta, pojď prosím.
Baxi, menta, prosím, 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 nesmím, umřít, ne! Doprčic, ale vždycky jednou zabijám, chybře jenom víc času. Baxi, já tě prosím, tyhle, na kolenou tě budu prosit, zabij ho, prosím. Prosím, Baxi, prosím. Ukaž, já se že... snažím! Oh. Myš prostě a vždycky ne. Ne, ne! Yes! Dobře, mente. Takže jsme akorát ukázali, jak to je strašně nevybalancovaný, sorry. Ne, Baxi. Dva granáty, dva granáty. Baxi to, ale já jsem zabil už asi třikrát za svou Bedrio sniperkou. Takže pro mě to není unbalanc, já prostě na to mám, vy jste jenom špatný. Protože Bax neumí někoho trefit sniperkou, za to já nemůžu, Baxi, za to já nemůžu. Baxi, sabotoval House za to, co řek. Normálně bych ho sabotoval. Wow. Ne, on ví, že ho mám rád i tak, on ví, že ho mám rád i tak. A že je dobrý, a že já bych ho sabotoval. Já bych mu to nevěřil. Pak si já mám stazenou tisícovku. Já mám taky stazenou tisícovku, kámo, tohle musíme vyhrát. Jo, pojď. Teď to je easy, že jo, teď prostě dva granáty a... Je to naše. Je to naše. Kdyby to nebylo 3-3, tak schválně teď chcípnu, abych jim ukázal, že tady je ze sniperkama, ale je to 3-3, takže hoši, já myslím, že už si můžete pěkně vyměnit plínky, protože. Blíží se smrt. Blíží se smrt. Počítáte s tím, doufám. Naučíš mě, jak se mění, prosím tě, já jsem to nikdy nedělal. Já tě to naučím, neboj se. Ježišmarja. Tak co, že? Asi ná, že? Já asi, já určitě. No, fakt. Aha, ale... Ježišmarja, že jsi první pro mě. Pohodě. Já vždycky chci menta první sejmo na krát. Já si, že už... Co, Baxi, proč hej, tohle žádá tak pátý kolo po sobě. Já si, že Bedr už bys nemá chuť do života, ty vole. Jo, no. Jako ne, že bych jí před touhle hrou měl, ale i tak, ty vole. Já nemám ani potřebu střílet. Já se dělím, že se Bedr ještě už si nepodřezal nebo něco, ty vole. To už tak prostě, Bedr, mě tě je tak líto. Feels bad, man. Oh shit. Pomstí mě, dělej. Teď jsem to koupil docela hnusně, ale... O, mis. Taky mis, dvakrát krásou. A prostě mě vždycky trefí na poprvý a Mento tam hází všude okolo, ty vole. Mento musíme šetřit, to si děláš srandu, já už jsem měl 3 hity Houseovi. To není možný, kolik chceš. Prtej. Pojď, teď mě ne, teď mě Bax totálně sejmnul, jako. Oh, yes! Nice. Ty vole, Baxi. To? Asi to ne, mám. Ne, nemáš. Ne? Jo, mám. It's a prank. Ne, nemáš. Ale tak, ale aspoň si zabil, aspoň víš, že se to dá prostě. No ale je to nevybalancovaný, stejně my bychom museli mít raketomety, aby to jako bylo fair. Ne sniperky, to nemá cenu, jakože se sniperkala. Jako je to skvělý koncept, ale kdybychom měli raketomety, tak by to bylo úplně top. Máš pravdu, Mente, ano, souhlasím. Nicméně, to nebude pro dnešek všechno z týhletý unbalance z hry, aby kluci byli spokojení. Já vám děkuju, že jste to přetrpěli, příště si dáme něco víc balance a mějte se krásně. Čus! Čus! Čau!